učiteljko, znaš, Marija, pano Ruženka, Ruženko, Ruženko. No, snaj to tady, bez kade jdete vy? A podívejme se, pan Škrtal. No, dobrý den, strýčku. No, pravda, že to tady dneska organizuji já, ale nejenom já, ale také moji kolegové. A co vlastně tady děláte, strýčku? Nezlobte se na mě, ale nejste náhodou na výtvarnou soutěž pro děti. Nezlobte se, trochu starý a hlavně jdete pozdě. My už jsme chtěli dávno začínat. Co teda prruženko? Každý je starý tak, jak se cítí, ale... No ano, ano, máte, ale teď jsme zorganizovali výtvarně literární soutěž pro děti. Ale počkejte, strýčku, kde vy vlastně máte toho vašeho Marečka, toho vašeho zázraka? No, snad nám taky něco přišel namalovat, ne? Pravda, že namaloval, Růženko, ale včí více někde po chodbě, jak ten drah. A já jsem z něho znamený, jak kdybych přepával na Marke.